Nutty, co? To byl tatínek, volal, říkal, že mám přijet na Vánoce. Tak. A dřív se tam oni neukazují radši. Prosím vás, já vám řeknu básničku, už je stejně mnozí znáte. Chceš-li být slavný, buď pedofil. Karel Jaromír Kečupov. Náš písničkář Honza Nervět píchal Anču měla 9. Mistr Sochař Opočenský taky mohl rád malý ženský. Chci být slavný, já to seru. Já vím rně Malomíru. Čekám na ní před školou a účastně to zabolí. Když dostává na holou, že neměla úkoly. Čekám na ní zas a znovu. Byla to špatná taktika. Než pro věru přišli z domu, opíchal jsem školníka. Tak! Swingers party! Adam Česko hledá pornostar! Zabudáme hrejmu, nikam nemá ženy, u ničo nečou na plánu.